Tak zdravím vás, bych vám dneska chtěl ukázat můj novou hračku, a to malej pásový bagřik čínského výrobce Longshan, nebo Longshin. Má hmotnost 1000 kg samotný, ale jmenovitá je 1200 s tím, že se do toho počítá nafta, obsluha, žíce, případně kabina. Je to dvouválcový vodou chlazený naftový motůrek, má 12 kW. Bohatě to stačí, běží na volnoběh v podstatě a není potřeba prakticky zvedat. Jiná štířka bagru je 95 cm prakticky. Dosah do hloubky asi 1,8 metru, vysejpání 150-160 přibližně. Tak, jako taková hračka, teď má nakopáno asi 30 hodin, takže něco už jsem s tím zkoušel. Co se týče zpracování, je to Čína. Je to Čína, takže povrchová úprava stojí za prd. Různě to rezonuje, chrastí, je to takový dodělej si doma. Nicméně za ty peníze, co to stojí, u nás nic lepšího nekoupíte, i když tomu člověk musí věnovat třeba den práce, pak už se to nechá celkem rozumně používat. Tak. Jsou tam dva pojezdové pásy, jsou šponovaný klasicky pružinou a šroubem. Ovládání joystickama před řidičem. Všechny čepy, co tam jsou mazaný, jsou kalený. Mazničky jsou chráněný navařenou trubkou, takže není snadný urazit. Nicméně provedení hadic před písnicí je dost nešťastný, ale dá se na to zvyknout, musí s tím člověk počítat. Tak. Já za chvíli zkusím nějaký malý kopání tady u sebe, potřebuji srovnat terén. Tak abyste viděli, tak pro nás hodnost to dokáže. Samozřejmě do jílu má to furt tunu, takže prostě není to žádný velký bagr. Nicméně výhody jsou, dá se to převízt v autě, je to malinký, lehký, nežere to, za těch 30 hodin to spálilo asi 40 litrů nafty. Standardně k tomu je 40ková žíce, nechá se samozřejmě koupit větší, různá, nebo si udělat na míru. Na můj vkus ty žíce jsou dost mělký, může být klidně hlubší profil, jako já mám tamhle udělanou 20. To je hodně hlubší, ale funguje perfektně. Bohužel už s tím výrobce nepočítal, tak tím pádem dokáže trefit tu hlavní písnici, takže se s tím musí člověk naučit pracovat. Tak, startování motoru už je tady řešený elektronicky, není to jako starý jednoválcový nafťáky. Ukazatel motohodin, teploty, dobíjení, indikace zapnutých světel a různých havarijních stavů. Nejvtipnější na tom je, že to není vodotěsný, takže bagr nesmíte nechat stát venku. Já mám v plánu na to udělat nějaký dekl, že to zvodotěsním sám. Po rozbalení bagru, když přišel novej, bylo potřeba hodně věcí znova nalakovat, protože třeba sedačka byla vstíklá jenom zvenku, z vnitřní strany to bylo celý rezavý, takže rozebrat, počistit, nastříkat. Všechny plechy chrastily, já se tomu věnuju v dalšímu videu, jak jednoduše šlo odhlučnit. Ještě na základě zkušeností z minulé doby plechy vylepím tlumící pěnou a rapidně hluk klesne. Jsou to všechno korunové položky, prostě, co jsou potřeba do toho investovat, nicméně výrobce to vůbec neřeší. Není to pro ně zajímavý, prodát to za stejnou cenu, jako kdyby to tam bylo nebo není. Takže jo, já to nastartuju. Na bagru standardně minulosti kopání není, já jsem si ho nechal dodělat, takže
možnosti ovládání otáčení boudy nebo věže. Když se přepne vypínač vedle světel, funguje ovládání mimo osy. Zase to ukazuje moto hodiny a zároveň otáčky motoru. Samozřejmě výstupy na vrtačku nebo na přídemní zařízení, to je běžný. Takže si ukážeme nějaký malý kopání, budu jenom asi 30 čísel do hlíny, protože potřebuji jenom srovnat svak. A pak někdy, až budu kopat větší jámu někde, tak udělám další video. Jak je vidět, z normální líny to jde lehce úplně. Na to, že to má tunu. Člověk nesmí čekat, že dá 60 kužíci a bude brát na poprvé tvrdý mílu, to ani omylem. Tady je to nějaká navážka. Sice černá zem, ale je to navážka. A svahovka jako taková by to nedala, ta 80, co k tomu mám. Takže se musí nejdřív 40 zubama a potom to začistit. Jo. Tak já od tohle výrobce už mám druhý bagger. Měl jsem předtím 900 kg verzi, to bylo LX09, nebo jak se to jmenovalo, nevím. Tam byl jednoválec naftový a oproti tomu je tohle ten motor mnohem kultivovanější. Má menší kompresi, má lepší startování, lepší ovládání, je vodou chlazený, tam to byl vzducháč, takže v létě prostě se přehrál olej a přestalo to jezdit, třeba dělat pauzy a to tady by nemělo být. Tak. Nevím, co ještě. Pojezdový motory jsou docela veliký, má to sílu, dokáže to točit i proti sobě pásama na volnoběh. Když se přidá plyn, tak úplně hravě strká i hlínu, všechno. Co je trošku nevymyšlený, tak tohle je detail hadic. Při zvednutí výložníku se strašně lámou. To musím předělat asi na bok, nebo nevím, kam to dám. Šoupnu dál to nejde, tam už to překáží písnici. Celkově ty hadice jsou takový zmatený zbytečně. Tady třeba nechápu, proč je tady kolínko, když to mohlo být rovně. Jo. A možná by ten úhel potom nebyl takovej. Je to prostě dodělej si doma. Nicméně, včetně dopravy, cla, všech poplatků, to přijde na necelých 250 000. Bral jsem k tomu teda ještě 7 náhradních pásů, takže možná 240. A trvá to asi 2 měsíce, než se to sem dostane. Je to v kontejneru.
normálně do Hamburku s tím, že pak to spediční firma přiveze do Prahy, tady 100%. Vydají to vlastně v krabici. Takhle jak je, v krabici, zabalený, dám nějaký fotky k videu ještě. No, plně funkční byl, sestavený, jenom odvázat, sundat originál polepy, nalepit svoje, doladit chrastící plechy, reznoucí plechy. Přidával jsem jedno světlo, tam bylo jenom jedno původně, dával jsem tam ještě druhý, protože pak není vidět na druhou stranu žíce, takže je to lepší se dvouma. No. Musím dát rychlospojky na hadice, na vrtečku, že originál tam je jenom šroubovací konektor a to je takový nepohodlný. Stejně tak asi tady udělám nějaký držák na tady ty výstupy. Není potřeba, aby se jako mrcasilo. Dobrý, jediné, co mi trošku vadí, takže na tomhle motoru nejde nastavit nižší volnoběh. Má nejméně asi 15 otáček, což je na můj vkus docela hodně. A kdyby někdo věděl, jak ho snížit dřív, než do toho začnu vrtat do té elektroniky, tak bych uvítal nějaký nápad, jak na to. Na starém motoru tam šlo normálně obyčejný vtáhlo s lankem, tam nebyl problém nastavit volnoběh jakýkoliv. Tady je to elektronický, tady normálně potenciometr. Takže doufám, že výměnou hodnoty potenciometru nebo přidáním nějakého odporu, že volnoběh půjde snížit o trošku. Aspoň na těch 1000 nebo 900 otáček. No to by bylo asi všechno. Případně, jestli někdo má nějaké dotazy, klidně se ptejte. Tak, bagr má obrovskou výhodu, vozím ho v autě, normálně vevnitř. S tím, jak má tunu, tak se tam vyjede krásně i malý dempřik od hechtu, nebo vrtačka, další příslušenství. To je krása těch malých bagrů, to s velkým neuděláte, zajedu s tím kdekoliv, kopání v garážích, místnostech a různé vychytávky. Tam, kam nemůže velký, malý začínají. Dobrý, tak jo, mějte se a zase někdy.